Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího dílu PJ Craftu. Je to zase speciál, ale není to ani rozhovor, ani kdy jendíčku. Dneska tady máme takový rozbor jednoho produktu, asi všeobecně ke hrám na hrdiny. Ale na začátku musím poděkovat Fantasy obchodu a všem našim patronům na Patreonu. Protože díky patronům na Patreonu můžu natáčet a díky Fantasy obchodu mám o čem natáčet, nebo co natáčet. Takže moc vám všem díky za podporu, bez vás by tenhle pořad nefungoval a nebyl. A mrkneme se na dnešní produkt. Dnešní produkt je totiž tahle obrovská bichle různých map bojových. Není to přímo k D&Dčku, je to naprosto fantastický doplněk pro všechny lidi, co hrajou libovolné hry na hrdiny. Teda asi ty prostředí nejsou úplně aplikovatelné na nějaký sci-fi a vesmírné věci. To budete muset najít jiný druh, možná jinou variantu tyhle knihy. Každopádně pro ten fantasy, pro středověk a pro tyhle záležitosti tady toho je spousta. O co se jedná? Je to obrovská A3-ková kniha. Pokud by vám někomu přišla hrozně velká, zbytečně velká, což třeba můj případ není, já čím větší, tím lepší, tak na fantasy obchodu najdete i A4-kovou verzi, poloviční. Nicméně tohle je A3-ková obrovská bichle, ve který je 62 map rozdělených na čtverečky, na kterých můžete pařit veškeré vaše souboje zer na hrdiny. Co se týká materiálu, tak je z krásně lesklého hladkého papíru, takže se na něj dá psát těma suchýma fixama, abyste tam mohli doplňovat popisky, ale myslím si, že tohle je věc, která si zaslouží podrobnější rozbor a bližší pohled. A abych vám to nemusel popisovat, abych vám to mohl ukázat, tak pojďte trošku blíž a podíváme se zblízka. Fakt? Pojďte. Tak se podíváme dovnitř. Vynikající je kroužková vazba, díky který se vám ta kniha nebude zpátky zavírat. Pokud nemáte nic jiného než tuhle knihu a nemáte žádný vlastní miniatury nebo něco, tak ten materiál je naprosto výborně udělaný tak, abyste mohli používat normálně tyhle ty fixy, zakreslovat si, kde máte nějaký pasti, kde máte nějakýho protivníka, kudy jde, kudy útočí a hlavně to potom bez problémů zase smáznete. Mají tady různý prostředí na začátku, kámen, hlínu, nějaký les se zříceninou, krásně zpracovaný. Hrozně se mi to líbí, samozřejmě, že rozměry těchto čtverečků jsou palcový, tak jak jsou zvyklí v D&Dčku, bude jak živa dávat. To znamená, že je to kompatibilní absolutně se vším, co jste k tomu kdy měli. Takže například pokud jste pořizovali nebo máte tyhle klasický dungeon tiles, který se dal jak i na fantasy obchodu sehnat, nevím jestli ještě pořád, tak je s tím můžete klidně kombinovat. K tomu nějaký plot. A oživit si vlastně celý to prostředí nějakým hřbitovem nebo něčím například. Takže to je další varianta, jak tuhle mapu používat, abyste ji mohli vylepšit ještě. Tady máme další nějaký lesní prostředí, nějaká zřícenina. Pokud jste investovali do něčeho a máte třeba žetony, opět D&Dčkový, tak můžete jako nestvůry používat žetony pro vaše dobrodruhy. Nebo něco pořádného na ně poslat. Funguje to skvěle. Rozměrově to opět odpovídá, obří příšera, malá příšera a může s tím naprosto krásně fungovat. Samozřejmě můžete doplnit poznámky i těma suchýma fixama. Tak, tady už máme zajímavější prostředí, moc pěkná zřícenina. Venku, vstup do nějaký jeskyně, tohle vypadá na nějakou velkou těžkou bestii, hned bych sem šoupnul tohodle dráčka. Samozřejmě je to i kompatibilní s veškerýma figurkama, takže pokud chcete tam poslat vaše dobrodruhy na tohodle draka,
Tak to funguje skvěle. Tady máme nějakou zimní krajinu. Podzemní krajinu. Nějaký hlubší jeskyně propletený. A hřbitov na povrchu. Výborně, nějaký vstupní sál. Velký. Zase na takových prostředích například můžete zapojit, pokud máte svoje vlastní 3D modely. Já jsem si vyráběl různě ze sádry. Takovýhle zdi. Zdi a vchody. A podobně. Tak si tam můžete vlastně vybrat jejich prostředí a celý si ho dobudovat vlastníma chodbičkama nebo něčím takovým. Jo, takže není to omezený jenom na to, co tam mají oni, například, aby vám nepřišlo, že to je jenom prázdná placka, na který se nedá bojovat, ale můžete si to zabydlet čímkoliv vlastním a je tam pošlete nějaký dva kostlivce na vašeho hrdinu. Vynikající věc, hrozně se mi to líbí. Hrozně se mi to líbí. Už se těším, až nakombinuju všechny tyhle věci dohromady a uděláme tam s družinou nějakou pořádnou bitku. Tady nádherná mapa s trpasličíma runama, se kterýma se dá vymyslet nějaká hádanka, hlavolam nebo něco. Tohle by mohlo být, nevím, možná nějaká aréna nebo něco takového. A tady něco například se sloupama, který tam můžete postavit na křížky. Do rohu pak nějaký schodiště nahoru. Bum. A tady samozřejmě nějaký pentagram na rituály. Něco takového. Výborně, tady další chodby. Vypadá jako nějaká třeba pyramida písečná nebo něco takového. Tady toho skutečně dost. A krásný trůní sál. Tohle je vynikající, tohle je nádherná mapa. To je moc pěkný. Moc pěkný. Trůní sál. Tady zase venku nějaký jezírko, možná nějaký nádvoří by tohle mohlo být. A skladiště, výborně, dokonce v docích, tam se často bojuje. Dřevěná podlaha, hospoda, tady na té straně hotová hospoda. Tady dřevěná podlaha, abyste se tam zase mohli sami vybudovat a postavit cokoliv svýho, co by vás lákalo. Zase pokud máte nějaký vlastní doplňky a modílky, kterýma to můžete oživit. Třeba nějaký mříže nebo brána, kterou se vstupuje dovnitř. Nebojte se nacpat to tam. Hnedka z toho uděláte 3D prostředí, který vypadá nádherně. A sem ještě jednu mříž. Tak mrkneme se dál, tady nějaký domy s komínama, s krbama. Je ulice města, tržiště a zase prázdný prostor, který si můžete zabydlet naprosto po svým. Opět ulice města, tentokrát se střechama. Pokud byste třeba chtěli udělat nějakou honičku po střechách se zlodějem, vynikající mapa. Písečná pláž a moře, například při vylodění. Já jsem třeba ještě na poušti nikdy nehrál, ale hrozně se mi líbí, že tady na to nezapomínají. I na tyhle exotické prostředí. Tady zase máme nějaký lávový jeskyně. Opět můžeme ještě doplnit a upgradeovat prostředí nějakýma svýma kostkama, co k tomu máme. Bum. Šup. Nějakej. Chápu, že třeba zrovna sem se tohleto úplně barevně nehodí. Jenom ukazuju, že se to vážně dá doplňovat a vybudovávat. I po svým, pokud k tomu máte nějaký další doplňky možnosti. Tohle se dá vyrobit i v počítači, vytisknout si třeba jenom na čtvrtku a používat. Jenom abyste si nemysleli, že tuhle tu lávovou mapu například použijete jednou a pak už nikdy víc, protože se nedá změnit. Tak vlastníma upgradeama si s tím můžete hrát, jak chcete. Výborná pouštní krásná oáza. To je vždycky něco, o co se dá bojovat. Líbí se mi, že na tyhle prostředí tady nezapomínají, protože já jsem třeba ještě se svou družinou na poušti nehrál nebo v nějakých arktických krajích
ale díky tomu, že tady jsou tyhle ty mapy, už přemýšlím, jak svoje další dobrodružství bouchnu do takovýhleho prostředí. A výborně, krásná zarostlá džungle. Tak a na závěr něco čistého, prázdného. Vy zase můžete aplikovat ze svých možností cokoliv, co chcete. Nějaký vchod, nějaký chodbičky, hnedka k tomu bouchnout bránu, dobrodruha, dalšího dobrodruha, kostlivce proti ním, draka do pozadí, aby toho nebylo málo, tak tady nějaký explodující kouzlo, tady nějakou bleskovou past a ještě budete doplňovat například rozptyl, šup, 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 na všech těch 9 políček tyhle blesky útočejí s nějakým takovým bleskovým zraněním nebo něčím podobným. A tenhle oheň zase hází žár. Paráda. Jo, vidíte, že to je naprosto parádně využitelný prakticky pro cokoliv, co vás napadne. Tak, uklidíme figurky. Šup, šup. Hned je to pryč. Tohle smáznem. Asi to pak bude lepší, když to budeš tak dělat víc, smazat nějakou hadřičkou nebo něčím. Ale funguje to naprosto krásně a bez problémů, že vám tam nezůstávají zbytky. No a na poslední stránce najdete nějaký popis a samozřejmě obrázky všech těch prostředí, které tam vevnitř máte k dispozici. Tak, já si myslím, že to je naprosto vyčerpávající ukázka všeho, co v této knize najdete, že se jedná o naprosto úžasný doplněk, bez kterého už si svoje další hraní ani nedovedu představit, protože se dá nakombinovat se vším možným, jak jsem vám ukazoval, co tady mám a co běžně používám. A tohle rozhodně rozšíří naše možnosti a ty souboje budou ještě lepší, ještě efektnější a budou skvěle vypadat. Takže neváhejte, zajděte na fantasy obchod, pořiďte si tuhle bychlý obrovskou plnou map, protože si myslím, že nebudete nikdy litovat. Tak se mějte a uvidíme se zase příště.